Ahoj, děti! Na straně 63 dokončíme první cvičení. V předchozím videu jsme vyřešili první řádek. Nyní doděláme ten druhý řádek ručičkových hodin. Připomeneme si zadání. Podle ručičkových hodin dopiš čas na digitálních hodinách. Tak se pustíme do toho prvního ciferníku. Nad ním je napsáno ráno. Prohlížím si tento ciferník, ale je zde něco nového. Velká ručička totiž neukazuje ani nahoru na celou hodinu čtvrt, půl nebo tři čtvrtě. Ukazuje úplně někam jinam, ukazuje v tuto chvíli tady, směrem na desítku. Takže jak to vůbec přečteme? No, máme dvě možnosti. Malá směřuje k osmičce, dobře, takže kdyby byla velká ručička na devíce, tak je to tři čtvrtě na osm, ale tady ještě uběhlo dalších pět minut, čili 3 čtvrtě na 8 a 5 minut, a nebo za 10 minut 8. To jsou dvě možnosti, jak tento ciferník přečíst. Ale na digitálkách budou jenom jedna čísla, jaká? Co už opravdu uběhlo? uběhlo 7 hodin, čili 0 a 7. A když by byla velká ručička na devíce, tak víme, že uběhlo 45 minus celé hodiny, ale teď je to ještě o číslo dál, tady je vždycky 5 minut, to jsme si tady ukázali nahoře, takže 45 a plus 5 rovná se 57 hodin 50 minut. Tak tohle bude trošku náročnější. Dejte si na to dostatek času, přerušte video, zkuste tenhle ten řádek dořešit, no a když to bude, tak to půjde, a když to nepůjde, nevadí, dořešíme společně, porovnáme řešení. Dejte se do práce. Tak fajn, děkuji za snahu, řešení, opět si ho zvětšíme, abychom to viděli dobře. Zvětšíme ještě ciferníky. Jsme tady dole. Tak. Ještě to můžeme zvětšit takhle. Tak. 7 hodin 50 minut, to je řešení společné práce u prvního ciferníku. Tak jedeme dál. Tady je večer. Pozor, večer. Tak, tady nebude už 8 hodin, ale na ciferníku 20 a tady 21. Jak bychom to přečetli? Mhm, mám dvě možnosti. Půl deváté a 10 minut, nebo za 5 minut 3 čtvrtě na 9. Ale kolik hodin už uběhlo? Čili 8, čili večer 20. A velká ručička je tady, takže tady vím půl to je 30, 35, 40 minut. 20 hodin, 40 minut. Jedeme dál. Dopoledne, tak to je jednodušší. Takže co tady máme? Čtvrt na 12 a 10 minut, nebo můžu také přečíst za 5 minut půl 12. Ale na digitálkách je to, co už uplynulo. Uplynulo určitě 11 hodin. A máme sem nasměrovanou velkou ručičku, takže tady je to 30 a o 5 minut méně 25. 11, 25. Před poslední hodiny, pozor, odpoledne. Takže dvě hodiny odpoledne. 14, tady 15, kdybychom to náhodou potřebovali. Takže je, no, ale to musíme nejdříve vyšpekulovat. Už to mám. Čtvrt na tři a 10 minut, nebo za pět minut půl třetí. Čili už Uběhlo 14 hodin, velká ručička tady, a s tím máme zkušenosti, že na této pozici ukazuje 25 minut z hodiny. 14:25. Tak, a máme tu ještě poslední ciferník, je zde napsáno ráno. Nic se nebudeme přejmenovávat, a nejdřív si ho pojmenujeme. Takže tady za chvíli bude 7 hodin. Takže to můžu přečíst jako 3 čtvrtě na 7 a 10 minut, nebo za 5 minut 7 hodin. Ale v každém případě uplynulo 6 celých hodin, to máme tady. No a když je velká ručička v tomto místě, my víme, že když velká ručička uběhne do kola, tak uběhlo 60 minut, ale tady je to o 5 minut dříve, takže 55 minut. 6 hodin, 55 minut. Měli jste to všechno také tak? Jestli ano, tak vám opravdu gratuluju.